Jelikož neumím smysluplně mluvit a zároveň řídit a dávám pozor na dopravu, tak to musím natočit teď jako voiceover. Ej. Každopádně hned ráno se mi zamklo nastartovaný auto, takže jsem musel hned hledat klíče všude možně, nakonec se povedlo teda odemknout, ale budu si muset na to dávat větší bacha. A pak už jsem si dorazil k Olympii, kde jsme měli s kámošem sraz a následně jsme jeli potom na Šmovu nafotit pár fotek a trošku si užít ten sníh, dokud ještě je. Už jsme zase začínali z nové baterky v GoPro, ty vole, nabijem to celou noc. Nebo ne celou noc, ale nabijem to takovou dobu a vždycky mi to píše, že to je vybitý. Hele, jo. Tady se zjistil jaký problém, že tady mám díru a ono když je rok, to fouká strašně, jak jako píská to úplně těž sere. Říká si, čemu to mohlo být? Tak tady koukám, ty vole, a tady ten tapicí růk je nějak jako zpravovaný, že tohle asi jako není úplně sériový, no. Nebo jestli je, těžko říct, no, je to celý nějaký pojebaný. No, co ne, podívám tady. No, tak asi je. No nevím, je to celý nějaký pojebaný, že a tohle bylo úplně vyšroubovaný někam podsaď, jo. Takže to tady skurvilo tu pumpičku a podle mě kvůli ní to píská. Což mi pěkně sere. A bude se to řešit. Tak já to vypnu, ať to nefouká, když ti pičo zima je mi úplně neskutečná. Další problém je, že že GoPro baterky vypovídají službu enormně moc rychle, což jako je tahle baterka, ono už je to vidět, už se jí oblepili z olepou, jelikož tohleto, to víčko, mi vždycky nešlo to vytáhnout prostě. Když jsem vytáhl vždycky jenom to víčko a ta tam zůstala, jo, pičo, a teď co teda, jak tě vyndám. No, takže tahle fungovala celých 10 minut, ani ne. Takže super, já tady mám hned powerbanku, takže já ji můžu vyzkoušet, jak moc kvalitně je nabitá. No a jinak, dneska jdeme fotit na Šumavu, mám tady svůj fotobaťoch. Mám tady ready úplně všechno, foťák, stabilizátor, iPhone a budeme natáčet. Tak tady to nemám. A teď otázka, kde to mám, tyvo? U toho. U display. Takže pak jde jako paráda, no má 10 minut. Zkusíme jí dát nabít. Baterka hlásí 80%, jo. Ale nahrává chvíli a je vybitá. Já když ji napíchnu do ty nabíječky. Máme to tady, hele. Powerbanky. Tak je náhle vybitá. Ale byla nabitá. To je fakt v hajzlu. Co vám budu povídat? Tak ji necháme nabíjet. On mi to stejně asi vytáhne celou tu powerbanku. To je jedno. No. A já se jdu prozatím učit angličtinu z Duolinga, protože budu dělat maturitu. Abych se mohl posunout trošku dál v mém pracovním životě. A neskejsnout na tý skurvený stavbě celý život. Takže musím to dělat maturitu. Každopádně je krásně, začalo sněžit decentně. Takže počkám, až přijede a dneska to bude fakt jako zajímavý. Tady místo, abych natočil to, jak týpek dostal hodiny a zahrabal se, tak jsem natáčel volant, neptejte se proč, nevím. Tak jsem teď pomohl ještě tady týpkovi s bavrákem. Já se k němu přičel a říkám mu, nemáš zavařeno, viď? A on, no nemám, no, to uhrabalo jenom jedno kolo, ne? Ty krása. Jo, kuro. Zlatá předokolka. Nebo čtyřkolka, viď? Na tohleto. Zima je mi úplně skutečná.
Teď mi volal, že zapomněli ultrazvuk nebo něco takového. A ještě to, ještě bodíčko, takže ještě tady budu se vydržet chvilku. Asi teda startuju. Zahřeju se trošku. Tyhle, že bych se tady taky projel. Kurva, pláká to. A nebudu to pokou, ale mohl bych vyjít na video. A já nemám nikam, nic kam si to předělat, abych toto udělal nějaký vánoční video. Mohli bychom, mohli bychom. Se jak nechal na stéře, no. Dostane to někam sem. Projedeme to tady. Někam sem to postavím. Bída z nohozí, nejde to. Nehrabe ten zadek, to je na píču. Nebo hrabe, já nevím. Já vůbec nevím. Ale což už, ale co mi tady vyletělo, ty vole, samý bordel. Kurva, fix. Takže tu máme šéfa. Jdu pobalit a jdu tam. Máme na focíno, je zima jak svině. Ještě tady natočím nějaké drifty a jedem.
akorát přijel. Je to obrovský zklamání, že vlastně funguje jenom předek, takže plus ještě. Já vypnu to, tady to pění, tak to nehučí. Plus ještě nevím, jestli to bude slyšet, ale... Někde je to prasklý. Někde je to prasklý, vole, pěkně mi to sere. A podle mě to bude někde u motoru. Koukat na to, co se tady děje. No takže, tak jinak focení dneska dopadlo úplně skvěle, tyjo, mega jsem si to užil. A těším se, až to bude fungovat to auto, jako jak má, protože s tím bude dvojnásobná prdela, doufám, že to stihnu ještě tuhle zimu. To se všechno uvidí, ale jo, já teď tady dochladím. Budu udělat fotky a... Look at all this chick. Look it up, all these rocks to my wrist. Bring it back.